To je taková pubertěčka. Totálně spruzelá. Nenávidí úplně všechno. Celý svět. Rodiče hlavně. Svýho otce. Matku ještě víc. Matka je totální psychobatka. Je, musí být s rodičema 15-16 letech doma na silvestrovskou noc. To by mohla být úplně někde jinde. A to jí totálně štve. A najednou tu silvestrovskou noc k ním domů přijde kluk,